Je 7. ledna roku 2021. Chula Vista, Kalifornie. 39letá Maya Milietej se vrací domů. Má 3 děti, civilní práci pro americké ministerstvo obrany a před sebou týden, který měl být velmi důležitý, a to hned ze 2 důvodů. Měla jet s rodinou do hor oslavit narozeniny své dcery a měla taky udělat krok, ke kterému sbírala odvahu dlouhé měsíce. Chtěla se rozvést. Kamery zachytí její příjezd domů, ale její odchod už ne. Od toho dne se Maya nikdy neozve. Neodjede na rodinný výlet a nedostaví se na schůzku s právníkem. Její tělo se nikdy nenajde. A o 5 let později tak začne soud s jejím manželem Larrym, mužem, který podle obžaloby nedokázal přijmout to, že ho Maya chce opustit. Otázky, které ale zůstávají, jsou poměrně jednoduché. Kde je Maya a kdo stojí za jejím zmizením? Vítám vás u 32. epizody podcastu Rozprávky by Renáta. Ahoj, já jsem Renáta a vítám tě u další epizody podcastu Rozprávky by Renáta. Pokud tě dnešní epizoda zaujme, tak budu moc ráda, když mě podpoříš lajkem, komentářem, odběrem nebo body zviditelnění. Ty je ale možné použít jenom do 1 týdne od vydání epizody a taky jenom přes mobilní aplikaci. Nejde to udělat v klasickém prohlížeči na počítači nebo na notebooku. Díky moc a teď už jdeme na dnešní rozpravu. Ještě než tato epizoda začne, tak bych tě ráda poprosila, pokud bys mě mohl či mohla podpořit v podcastu roku. Stačí kliknout na odkaz v popisku a vyplnit příslušná pole. Stačí napsat i jenom 1 podcast, ale samozřejmě jich můžeš podpořit tolik, kolik chceš. Potom ti přijde ale do tvého e-mailu potvrzovací mail a je potřeba kliknout na odkaz a tím pádem i potvrdit své hlasy. Bez tohoto ty hlasy v podstatě propadnou. Děkuju moc, pokud si uděláš tu práci a podpoříš mě na mé podcastové cestě. A teď už můžeme k příběhu. Na tento případ jsem narazila úplnou náhodou minulý týden, když jsem začala hledat nové téma na další epizodu. V tu chvíli jsem ještě vůbec netušila, jak aktuální se nakonec tento případ stane, přestože začal už v lednu v roku 2021. Právě tento týden se totiž případ konečně dostal k hlavnímu líčení. Výběr poroty začal dokonce tento týden v pondělí 11. května a podle aktuálních zpráv tak byla porota vybrána hnedka následující den. Úvodní řeči mají začít v pondělí příští týden 18. května 2026. Je tedy více než pravděpodobné, že tohle nebude poslední epizoda, kterou k případu Maya Milietej natočím. A protože jde o velmi živý soudní proces, tak budu dneska opatrná v tom, jaká slova používám. Protože Larry Milietej, tedy Mayin manžel, je v tuto chvíli jen obžalovaný. A vinu taky popírá a soud zatím nerozhodl. Proto budu velmi důsledně rozlišovat mezi tím, co víme, a tím, co tvrdí obžaloba a co bude teprve posuzovat porota. Ale konec obkecávání a jdeme na dnešní případ. Kdo vůbec byla Maya a jak vypadalo její zázemí? Pojďme se na to podívat. Narodila se 1. května roku 1981 na Filipínách. Ve veřejných zdrojích se jako její rodné příjmení uvádí Tabalanza. Z dostupných soudních dokumentů víme, že měla 5 sourozenců a že její rodiče byli v době vyšetřování stále naživu. To je velmi důležité hned z počátku říct, protože Maya nebyla žádná žena bez kořenů nebo bez rodiny nebo bez lidí kolem sebe. Právě naopak. Patřila do velké rodiny, která později sehrála důležitou roli v jejím případě nebo v jejím pátrání. Maya se přesunula z Filipín do Spojených států. Kdy přesně k tomuto přesunu došlo, tak to veřejné zdroje neuvádí. Nechci si tedy vymýšlet, jestli přišla do Ameriky jako malé dítě nebo dospívající dívka, či vůbec s rodinou nebo sama. Co ale je doložené, tak je to, že vyrůstala na Havaji, konkrétně v Honolulu, kde navštěvovala Admiral Arthur W. Redford High School, tedy veřejnou střední školu pojmenovanou po americkém admirálovi Arthuru W. Redfordovi. Škola leží v oblasti silně propojené s vojenskou komunitou kolem Pearl Harboru a právě v tomto prostředí se běžný studentský život přirozeně potkával s tím vojenským světem. Následně v roce 1999, tak to se Maya během posledního ročníku střední školy seznámila se svým budoucím manželem Larrym Milietejem. Přesnou scénu jejich prvního setkání veřejné zdroje nějak nepopisují, takže nevíme, jestli se potkali přímo ve škole, nebo přes nějaké společné známé, či třeba v širším okruhu mladých lidí kolem právě té střední školy.
Víme ale to, že se poznali velmi mladí, ještě v době, kdy Maya dokončovala střední školu, jí bylo v té době 18 let a Larrymu bylo dokonce o pár měsíců méně, takže buď čerstvých 18 nebo ještě 17. Larry se narodil 24. září roku 1981 v Kalifornii v San Diegu a jako teenager se s rodinou přestěhoval právě na Havaj. Jejich vztah nabral docela rychlý spád, jelikož jenom o rok později, 12. května 2000, tak se Maya s Larrym v Honolulu vzali. Maje bylo tehdy 19 let a Larrymu teprve 18. Už jenom tenhle ten detail ukazuje, jak dlouho byl jejich následující společný život propojený. Když Maya totiž zmizela, bylo jí pouhých 39 let. S Larrym ale měla už za sebou téměř 21 let manželství a ještě delší společnou historii. Takže nešlo o žádný krátký vztah, který by začal jenom pár měsíců nebo pár let před jejím zmizením. Naopak, jejich manželství mělo velmi hluboké kořeny už právě z mládí, tedy ještě z doby, kdy člověk často věří, že láska, kterou si najde nebo vybere v tomto věku, tak s ním zůstane až do konce života. Po svatbě se jejich společný život přesunul do Kalifornie, do oblasti právě San Diega. Veřejné zdroje uvádějí, že Larry několik let sloužil u amerického námořnictva. Mělo to být mezi roky 2000 až 2005. Tady je ale dobré být velmi přesní, protože v podobných případech se některé životopisné detaily dost často nafukují nebo přikrášlují a potom z člověka v převyprávěných příbězích se stává někdo úplně jiný. Larry měl zkušenost s americkým námořnictvem, to ano, ale dostupné zdroje ho nepopisují jako bojového veterána. On pracoval ve zdravotnickém prostředí jako optik. Jeho další pracovní historie není ve veřejně dostupných zdrojích popsána rok po roku. Jisté je ale to, že před svým zatčením pracoval jako optik v optometrickém oddělení Naval Medical Training Center San Diego. Maya si později také vybudovala pracovní život napojený na americké námořnictvo a obranný sektor. Soudní dokument uvádí, že v červnu 2020 tak pracovala pro americké ministerstvo obrany, a to jako vedoucí specialistka na smlouvy a zakázky. Od 21. června 2020 tak změnila svoji pozici v rámci právě amerického ministerstva obrany a začala pracovat jako administrativní specialistka v Tichomořském centru námořních informačních systémů. Nebyla přímo vojačkou, ale měla stabilní civilní práci v prostředí, které souviselo s námořnictvem a taky obranou. Měla kariéru, kterou podle vyšetřovatelů bral velmi vážně. Maya a Larry spolu vychovávali 3 děti, 2 dcerky a syna. V soudních dokumentech se v souvislosti s lednem 2021, kdy Maya zmizela, tak se objevují tedy dcery ve věku přibližně 11 a 9 let a taky 4letý chlapec. To znamená, že v době Mayina zmizení nešlo o rodinu již s dospělými dětmi, i když by to tak mohlo napovídat, protože s Larrym byly opravdu hodně dlouho, ale bylo to naopak rodina s malými dětmi. 2 z nich byly školního věku, tedy ty 2 holčičky, a chlapeček byl školkového věku. Rodina žila v Chula Vista v jižní Kalifornii, v oblasti nedaleko San Diega. A zvenčí to mohlo působit jako naprosto obyčejný americký předměstský život. Jenomže právě u podobných případů bývá nejzrádnější to, že rozpad vztahu nemusí být zvenčí velmi dlouho vidět. Člověk může dál chodit do práce, vozit děti do školy a do školky, na kroužky, plánovat narozeninové oslavy, odpovídat na zprávy, bavit se s přáteli a přitom se tvářit naprosto funkčně, zatímco doma se prostor pomalu mění v místo, kde už nejde svobodně fungovat a svobodně dýchat. Podle pozdějších soudních dokumentů a svědeckých výpovědí tak se manželství Maji a Larryho na konci roku 2020 dostalo do bodu, za kterého Maya chtěla odejít. Nešlo jenom o běžnou manželskou krizi, nebo takové to období, kdy si 2 lidé nerozumí a časem se to třeba spraví. Vyšetřovatelé později popsali, že Maya podnikala konkrétní kroky k tomu, aby se od Larryho oddělila, jak fyzicky, tak i právně. V jejím telefonu a počítači měly být nalezeny informace, které souvisely s rozvodem, výživným na děti, hypotékou a taky rozvodovými advokáty v oblasti San Diega. Jinými slovy, Maya si nezačala jen v duchu pohrávat s myšlenkou, že jednou třeba odejde. Začala si zjišťovat, jak by ten odchod mohl prakticky a reálně vypadat. A to je v příběhu velmi důležité. Rozvod není jenom emoce. Rozvod je totiž logistika, peníze, děti, bydlení, právník, termíny, dokumenty, strach z reakce druhého člověka a zároveň snaha udržet domácnost pohromadě, alespoň tak dlouho,
aby děti nebyly vtažené do nejhorší části toho konfliktu. Podle soudních dokumentů tak Maja nechtěla pokazit narozeninový víkend své dcery. Právě proto se její plány kolem rozvodu prolínaly s úplně obyčejným rodinným plánem, tedy výletem do Big Bear, kde se měly slavit narozeniny jedné z dcer. Na začátku ledna 2021 už Maja podle dostupných informací o rozvodu mluvila otevřeněji. 6. ledna měla dokonce psát své kamarádce, že Larry mu řekla, že podává žádost o rozvod, ať se mu to líbí nebo ne. Jenomže podle obžaloby tak Larry ten její odchod nedokázal vůbec přijmout. Svědci později popsali jeho chování jako velmi kontrolující a stále vyhrocenější. Měl Maju sledovat, kontrolovat její komunikaci, objevovat se nečekaně na jejím pracovišti a zjišťovat, s kým se stýká, s kým se baví. V jednom případě dokonce měl podle výpovědi použít telefon jako sledovací zařízení v jejím autě, aby věděl, kde se právě nachází. Podle zatýkacího dokumentu tak se Maja v minulosti svěřila jedné ze svých kamarádek, dokonce i s fyzickým násilím. Měla jí říct, že ji Larry jednou škrtil tak dlouho, až ztratila vědomí. Je potřeba říct, že tato výpověď není nějak potvrzená. Ale pokud je pravdivá, tak ukazuje, že se v manželství nemuselo jednat jenom o kontrolu a žárlivost, ale i o fyzické násilí. Takové chování už nepůsobí jako nějaký jako partnerský strach ze ztráty vztahu. Působí to spíš jako snaha udržet si toho druhého pod dohledem a pod kontrolou. A tady se dostáváme k něčemu, co je u domácího násilí poměrně hodně zásadní. Násilí nemusí začínat fyzickým útokem, někdy začíná kontrolou, otázkami, které se můžou tvářit jako starost, kontrolou telefonu, která se může tvářit jako nejistota, neustálým dohledem, který se může tvářit jako láska. Jenomže pokud jeden člověk musí neustále vysvětlovat každý svůj pohyb, každý svůj kontakt, každý svůj krok a každé ticho, proč se odmlčel, proč neodpověděl hned, proč nezvedl telefon, už to není vztah. Je to prostor, ve kterém se druhý člověk učí přizpůsobovat se strachu. Podle vyšetřovatelů a obžaloby tak se Larry v období před Majiným zmizením soustředil velmi důležitě na jednu věc. Aby Maja neodešla. V tu chvíli ale Maja nemusela znát všechno, co se dělo za jejími zády. Z dostupných dokumentů nevyplývá, že by věděla o každém kroku, který měl Larry podnikat. A my si je potom řekneme, ale trošku později. Věděla ale, že chce odejít a věděla, že manželství je podle ní u konce. A podle toho, co později popsali svědci, tak mohla velmi pravděpodobně vnímat, že Larry její rozhodnutí nepřijímá klidně. Na začátku ledna roku 2021 tak proti sobě stály dvě úplně odlišné reality. Maja se připravovala na právní odchod s manželstvím. Zjišťovala si informace, mluvila o rozvodu, plánovala schůzku s advokátem a zároveň se snažila ochránit děti před nejhorším dopadem rozpadu rodiny. Na druhé straně Larry podle obžaloby naopak neřešil, jak se s koncem vztahu smířit. Řešil, jak Maju udržet doma. A právě v tomhle napětí přichází čtvrtek, 7. ledna roku 2021. Den, který začne jako naprosto obyčejný rodinný den, ale stane se posledním dnem, kdy bude Maja Milietej prokazatelně viděna živá. 7. leden 2021 nebyl den, který by zvenčí vypadal jako začátek zmizení. Naopak, když se na něj podíváme v časové ose, tak tento den působil naprosto obyčejně. Maja řešila sice rozvod, ale zároveň pořád žila běžný rodinný život. Na víkend byl naplánovaný výlet do Big Bear, kde teda se měla slavit již zmiňovaná narozeninová oslava jedné z dcer. A teprve po něm měla Maja udělat další konkrétní krok v rozvodu. Maja ve čtvrtek 7. ledna ve 12:15 volala do advokátní kanceláře a domlouvala si tam schůzku s rozvodovým právníkem. Schůzku si domluvila na úterý 12. ledna. Kolem 3 hodiny odpoledne tak zachytila kamera ze sousedního domu Maju se všemi 3 dětmi u rodinného džípu Wrangler Rubicon. Podle pozdějšího svědectví měli z auta vyndávat věci a tento záznam trval přibližně do 15:20. Potom se v časové ose objevuje mezera. A v této mezeře mezi tím v 15:48 tak následoval další hovor. Ten souvisel opět s rozvodovým právníkem. Další pevný bod přichází v 16:42. Mezi těmito časovými body, tedy mezi těmi 15:20, kdy byla Maja zachycena na kameře, a
16:42, kdy opět byla zachycena na kameře u svého domu, tak neexistuje žádné jednoznačné vysvětlení, které by z dostupných zdrojů nám přesně řeklo, co se v této mezeře dělo. Nevíme tedy jistě, kam se Jeep v mezidobí přesunul, proč a kdo všechno byl v autě. Každopádně víme, že v 16:42 Maja zaparkovala svůj Jeep opět před jejich domem v Chula Vista. Následně šla směrem k domu. Tohle je pro vyšetřování velmi důležité. Ne proto, že by ta kamera zachytila nebo nám ukázala něco, co by se stalo. Jde o to, že podle vyšetřovatelů se totiž už nepodařilo najít absolutně žádný záznam, který by prokazoval, že Maja po tomto okamžiku dům znovu opustila. Dům, který měl být běžnou součástí jeho života, se v časové ose vyšetřování mění v poslední doložené místo, kde byla viděna. Poslední známý kontakt Maji s její rodinou, tak ten přišel v onen večer osudný 7. ledna a bylo to ve 20:15. To měla přes Facebook Messenger sdílet inzerát na obytný přívěs, takzvaný toy hauler. A po tomto kontaktu už se nikdy neozvala. Nenásledovala žádná zpráva na rozloučenou, žádné vysvětlení, žádný náznak toho, že by se chystala zmizet nebo změnit svůj život. Jenom běžná večerní aktivita ženy, která má rodinu, plány a za několik dní domluvenou schůzku s rozvodovým právníkem. V tu chvíli její komunikace utichá a Majina rodina si začíná všímat, že něco není v pořádku. Ve společné konverzaci, kterou právě měla Maja společně se svojí rodinou, tak její aktivita úplně utichla. Když Maja přestala odpovídat, tak její rodina se nejdříve snažila pochopit, co se vůbec děje. Nešlo o to, že by si hnedka představovali to nejhorší, že se jí něco stalo. Přeci jenom ve vztahu s Larrym bylo hodně napětí. Maja řešila rozvod a teoreticky se mohlo zdát, že jen potřebuje prostor nebo čas sama pro sebe. Jenomže s každou další přibývající hodinou bylo těžší si její nekomunikaci vysvětlit normálním běžným způsobem. Rodina jí psala, volala a čekala, až se ozve. Protože se blížil onen narozeninový víkend jedné z dcer a ta oslava měla proběhnout v neděli 10. ledna. Jenomže Maja nereagovala. A když se jí blízcí začali ptát Larryho, tedy jejího manžela, kde je, tak nedostali jasnou odpověď. Podle CBS News tak měl Larry dokonce rodině uvádět různé verze toho, kam Maja mohla odejít. Například říkal, že šla na túru nebo že šla do nějaké vinařské oblasti. Její sestra Mary Chris a její manžel Richard tak později uvedli, že měli pocit, že něco není v pořádku a to už od téměř úplného začátku. V pátek 8. ledna, tedy následující večer, se jeden z Majiných bratrů vydal k domu v Chula Vista, aby zjistil, jestli je Maja doma. Larry tam byl. Když se ho její bratr zeptal, kde Maja je, tak Larry podle soudních dokumentů nejdříve řekl, že neví, že byl celý den v práci a netuší, kde je. Jenomže během stejného rozhovoru tak měl svou verzi pozměnit. Bratrovi už neřekl o tom, že byl v práci, ale mluvil o tom, že vlastně nebyl v práci, ale že vzal jejich 4letého syna ten den na pláž. A vůbec vlastně neví, kde Maja je. Jedno z dětí mělo dokonce říct, že Maja možná je ve svém pokoji. Její bratr proto došel ke dveřím pokoje a zaklepal, jenomže mu nikdo neodpověděl. Z dostupného popisu ale nevyplývá, že by pokoj otevřel nebo do něj vstoupil. A tak její bratr odcházel bez jistoty, kde Maja skutečně je. V tu chvíli ale pořád ještě existovala naděje, že je Maja někde sama, že se ozve nebo že se vysvětlí, proč prostě nereaguje. Jenže přišel další den a nic se nezměnilo. Maja pořád nevolala, nepsala a nebyla tam, kde ji rodina očekávala. V sobotu 9. ledna roku 2021, 2 dny potom, co se Maja přestala ozývat, tak krátce před půlnocí zavolala Majina sestra Mary Chris Druley na policii v Chula Vista a nahlásila Maju jako pohřešovanou. V některých zdrojích se proto jako začátek policejního zásahu objevuje už 9. leden a v jiných 10. leden. A to proto, že policisté přijeli na kontrolu krátce po půlnoci, tedy 10. ledna. Podstata je ale pořád stejná. Rodina už prostě nemohla Majino ticho brát jako obyčejné odmlčení. Nešlo jenom o to, že se neozvala jeden večer. Neozývala se 2 celé dny. Nedala vědět dětem. Nepřipravovala se na narozeniny své dcery. Ale jeho vysvětlení podle dostupných informací nepřinášela jistotu, ale spíš jen další otázky. Policisté přijeli k domu v Chula Vista, kde Maja žila s Larrym a s dětmi. Larry je pustil dovnitř a ukazoval jim zprávy ve svém telefonu. Jenomže právě tady se objevil jeden z prvních zvláštních detailů.
Podle soudních dokumentů tak byly všechny zprávy mezi Larrym a Mayou před 9. lednem z telefonu smazané. Pro vyšetřovatele to byl varovný signál. Neděle 10. ledna změnila charakter celého víkendu. Z původně plánovaného rodinného výletu do Big Bear se stal víkend, během kterého se naplno řešilo, kde Maya je. Rodina už nečekala jenom na zprávu nebo vysvětlení, začala jednat. Její fotografie se začala šířit mezi blízkými přáteli a později i mezi veřejností. Lidé se ptali, kdy ji kdo viděl naposledy, kdo s ní mluvil a kam mohla jít. Z běžného rodinného znepokojení se začalo stávat obrovské pátrání. Méně sourozenci, příbuzní, přátelé, tak ti se postupně stávali hlavní, hybnou silou, která případ nenechala utichnout. Mluvili s médii, obraceli se na veřejnost, díleli výzvy a zapojovali komunitu v Chula Vista. Maya nebyla člověk, který by zmizel do prázdna. Měla kolem sebe lidi, kteří znali její běžné chování, její vztah k dětem a také její plány. Právě proto její ticho od počátku působilo velmi špatně. A zatímco rodina a komunita hledali, jeden detail byl podle vyšetřovatelů velmi nápadný. Larry, tedy její manžel, se podle soudních dokumentů do pátrání po Maje vůbec nezapojoval. Samo o sobě to samozřejmě není žádný důkaz, že on stojí za jejím zmizením. Každý člověk může na krizi reagovat úplně jinak. Jenomže v kontextu celého případu se i tenhle ten detail později stal součástí obrazu, který vyšetřovatelé skládali dohromady. Rodina se mezitím stávala Majiným hlasem. Nejvýrazněji vystupovala jí sestra Mary Chris, která opakovaně žádala veřejnost o pomoc a připomínala, že Maya by své děti dobrovolně nikdy neopustila. A zatímco rodina, přátelé a komunita hledali Mayu v terénu a snažili se udržet její případ na očích veřejnosti, tak vyšetřovatelé začali skládat jiný typ pátrání. Nešlo jen už o otázku, kde Maya fyzicky je. Šlo o to zjistit, co se stalo v posledních hodinách, kdy byla Maya prokazatelně naživu. A co se dělo v domě v Chula Vista a jestli existují stopy, které by ukazovaly, že Maya neodešla dobrovolně. Během následujících měsíců se případ rozrostl do rozsáhlého vyšetřování. Podle soudních dokumentů tak policie během 9 měsíců získala 66 příkazů k prohlídkám nebo zajištění důkazů. Vyslechla 87 svědků a prověřila přibližně 128 typů od veřejnosti. Vyšetřovatelé se dívali také na kamerové záznamy ze sousedství, telefonní data, finanční účty, auta, elektroniku, komunikaci Maji a Larryho i svědectví lidí, kteří je znali. Maya se ale nenašla. Nebylo tělo, nebyl přímý záznam činu, nebyl žádný svědek, který by dokázal říct, co přesně se v domě stalo. První důležitou částí téhle mozaiky tak byla samotná absence běžných stop jejího života. Tedy po večeru 7. ledna už se Maya neozvala rodině ani přátelům. Její telefon byl dokonce naposledy aktivní 8. ledna v 1:25 ráno. Na jejich rodinných finančních účtech se po zmizení neobjevily absolutně žádné platby, které by ukazovaly, že někde pokračuje ve svém životě. Její věci zůstaly doma, zůstaly tam šperky, kabelky, oblečení a dokonce i její pas, ten byl ale propadlý, takže by stejně na něj nikam neodjela. A všechna vozidla rodiny zůstaly doma u domu. Tohle všechno samozřejmě samo o sobě neříká, kdo za jejím zmizením stál, ale říká něco jiného. Vyšetřovatelé nenašli vzorec, který by odpovídal dobrovolnému odchodu. Nenašli stopu ženy, která si zbalila život a začala život někde úplně jinde. Našli spíš náhlé přerušení života, který ještě několik hodin předtím normálně pokračoval. Druhou částí byla časová osa posledního dne. Sousedské kamery zachytily Mayu 7. ledna odpoledne u rodinného džípu, jak jsme si říkali, a později její návrat k domu. Podle soudního dokumentu tak zaparkovala onen Jeep Wrangler Rubicon před rezidencí v těch 16:42 a poté šla směrem k domu. Vyšetřovatelům se už nepodařilo najít žádný záznam, který by ukazoval, že po tomto okamžiku dům znovu opustila. Ještě večer ve 20:15 tak měla Maya přes Facebook Messenger sdílet příbuznému onen inzerát na obytný přívěs. Byl to její poslední známý kontakt s rodinou. Potom už se běžná komunikace úplně zastavila. Do časové osy patří i zvuky, které byly zachyceny večer 7. ledna, a to sousedskou kamerou. Bylo to ve 21:57, tak to měl záznam zachytit sérii 9 hlasitých ran.
V soudním dokumentu jsou popsané jako možné výstřely, ale toto označení u toho musím být velmi opatrná, protože analýza nedokázala potvrdit, že šlo skutečně o střelbu. Záznam nebyl dostatečně kvalitní na to, aby se dal vědecky klasifikovat jako výstřely. Jisté je tedy jen to, že kamera zachytila o něch 9 hlasitých ran a že tento moment se stal později součástí vyšetřování. O několik desítek minut později se v časové ose objevuje další zvláštní detail. Kolem 21 tak měl Larry podle soudních dokumentů poslat 2 svým dcerám screenshot zůstatku na jednom ze svých kryptoměnových účtů. Dokument neuvádí dost kontextu k tomu, abychom mohli říct, proč to udělal nebo co tím sledoval. V časové ose ale tento detail působí velmi neobvykle, protože se odehrává právě v noci, po které Maja zmizela. A přibližně ve 22:34 tak měla sousedka slyšet děti Milietových, jak si hrají venku na jejich zahradě. Poznala jejich hlasy, protože je slýchala i při jiných příležitostech. Zvláštní připadalo, že děti byly venku tak pozdě. Byl školní večer, bylo chladno a podle ní nebylo obvyklé, aby si v takovou dobu hráli venku. Jenom připomenu, tak dětem bylo 11, 9 a 4 roky. V noci pokračuje digitální stopa Maji ještě chvíli. Podle soudních dokumentů tak byl jí telefon naposledy aktivní 8. ledna v 1:25 ráno. Data ho v té době umisťovala do oblasti San Miguel Ranch, tedy do okolí kolem domu na Paseo Los Gatos v Chula Vista. Potom už telefon podle dostupných dat nevykazoval další aktivitu, tedy nevíme, jestli byl vypnutý, vybitý, zničený, anebo se s ním stalo něco jiného. Důležité je ale to, že dokud byl zachytitelný, tak data neukazovala, že by se s ním Maja přesunula někam pryč. Ještě krátce předtím, než Majin telefon už nebyl v dosahu signálu, tak krátce po půlnoci zachytila kamera přibližně v 00:58 pohyb rodinného Lexusu GX 460, a to na příjezdové cestě. Podle soudních dokumentů tak Larry s autem nacouval směrem k domu. Kvůli úhlu kamery ale nebylo možné vidět, jestli do auta něco nakládal. To je velmi důležité říct přesně. Neexistuje proto záznam, který by ukazoval, že Larry třeba Maju zabil a potom tělo naložil do auta. Nebo že by tam dával nějaké zavazadlo nebo nějaký konkrétní předmět. Existuje jenom záznam o pohybu auta, který vyšetřovatelé později považovali za velmi významný. Následně ráno 8. ledna tak Lexus odjel od domu, bylo to v 6:45. Přibližně ve stejnou dobu tak přestal být aktivní i Larryho telefon a bez aktivity měl zůstat až do večera do 18:34. Auto se k domu vrátilo kolem 18:06. Larry později tvrdil, že vzal jejich 4letého syna na pláž, aby dal Maje prostor. Vyšetřovatelům měl na mapě ukazovat dokonce oblast Torrey Pines State Beach, kde měl podle své verze strávit den se synem. Jenomže tuto verzi se nepodařilo potvrdit. Data z palubního počítače auta tak ukázala jen to, že v 15:29 byla do navigace zadána domácí adresa na Paseo Los Gatos. To ale neurčovalo, odkud auto jelo, ani co se s ním během dne dělo. Pro vyšetřovatele byl velmi důležitý i rozpor v tom, co Larry o 8. lednu říkal rodině. Když se ho večer Main bratr ptal, co jsme si už říkali, kde Maja je, tak Larry mu měl nejprve tvrdit to, že byl celý den v práci. Během ale stejného rozhovoru měl změnit verzi a říct, že vzal syna na onu pláž. Tenhle rozpor byl důležitý i proto, že podle soudních dokumentů Larry v těchto dnech v práci vůbec nebyl. Měl být nepřítomný 6., 7. a dokonce i 8. ledna. A 8. ledna se ho jeho nadřízený pokoušel kontaktovat. Pokud tedy večer Majině bratrovi nejdřív tvrdil, že byl celý den v práci, tak to nezapadalo do toho, co vyšetřovatelé později zjistili. Důležitá byla i výpověď dětí. Podle soudních dokumentů tak byly starší 2 děti, tedy ty 2 holčičky, 8. ledna doma na online výuce. Vyšetřovatelům později holčičky řekly, že Maja, tedy jejich maminka, by je normálně během školního dne chodila kontrolovat, jenomže v pátek 8. ledna se ani jednou neobjevila. Starší děti uvedly, že Maju naposledy viděli ve čtvrtek 7. ledna. V pátek slyšeli v kuchyni nějaké zvuky a předpokládali, že je to Maja, ale přímo ji neviděli. Právě proto se 8. leden stal jedním z klíčových bodů celé důkazní mozaiky.
Maya už nebyla běžně dostupná, její telefon přestal vykazovat aktivitu právě v oblasti domova. Larryho telefon byl téměř celý den bez aktivity. Lexus v noci nacouval k domu a v ráno brzy tak odjel pryč a vrátil se až večer. A data z auta nepotvrdila onen celodenní pobyt na pláži, tak jak tvrdil Larry. Samo o sobě to nebyl žádný přímý důkaz toho, co se Maje stalo, ani zda se jí skutečně něco stalo. Jenomže pro vyšetřovatele to byl další dílek do obrazu, ve kterém verze dobrovolného odchodu začínal působit stále méně přesvědčivě. Dalším zvláštním bodem byly smazané zprávy. A tohle už jsme si taky říkali. Když policisté po nahlášení pohřešování přijeli k domu, tak Larry jim sice umožnil nahlédnout do jeho telefonu, jenomže všechny zprávy před 9. lednem byly smazané. Larry tedy později uvedl, že je smazal proto, aby zakryl hádku, kterou jsme ji krátce před tím zmizením vedli, aby vlastně nepůsobil podezřele. Jenomže pro vyšetřovatele tohle byl další problém, protože právě ta komunikace mezi manželi mohla ukazovat, co se reálně dělo těsně před tím, než Maja zmizela. A potom přišlo jedno z nejbizarnějších, ale zároveň nejvíce znepokojivých zjištění celého případu. Když vyšetřovatelé začali procházet Larryho digitální stopu, tak narazili na velmi rozsáhlou e-mailovou komunikaci, a to s lidmi, kteří nabízeli placené rituály, kouzla a kletby. V angličtině se jim říká nebo přezdívá spellcasters, tedy lidé, kteří za peníze slibují, že provedou rituál s nějakým určitým účinkem. Jenom je důležité zmínit, že pro vyšetřovatele nebo pro vyšetřování ani není podstatné, jestli někdo na kouzla skutečně věří. Podstatné je něco úplně jiného. A to je to, co Larry chtěl, aby se Maje stalo, za co byl ochoten platit a jak se jeho požadavky vyvíjely v době, kdy Maje podle dokumentů směřovala k rozvodu. Zpočátku byly jeho požadavky směřovány hlavně k tomu, aby se Maje vrátila, aby ho znovu milovala, aby manželství pokračovalo a aby přestala směřovat k rozvodu. Jenomže postupem času se tón těchto zpráv úplně změnil. Už nešlo jenom o to, aby Maja zůstala a milovala ho. Larry měl žádat i o to, aby byla nemocná, oslabená nebo dokonce zraněná. Jeden z nejvýraznějších příkladů se objevuje na konci prosince roku 2020. Konkrétně 27. prosince měl Larry jednomu z těchto lidí napsat žádost, aby Maju potrestal a zneschopnil ji natolik, aby nemohla odejít z domu. V té zprávě se objevuje i formulace, že je na čase sundat si rukavičky. To není jazyk člověka, který jenom prosí o záchranu vztahu. To je jazyk člověka, který už podle obžaloby začíná uvažovat v konkrétním nátlaku, trestu a omezení. Podle dokumentů nešlo o jednu zprávu napsanou v návalu emocí. Larry měl tyto služby kontaktovat opakovaně od září roku 2020 až do ledna 2021. Tady je tedy vidět, kdy asi ten jejich vztah procházel tu nejhorší krizí. Někdy je kontaktoval denně, někdy i několikrát za den. Vyšetřovatelé v tom neviděli náhodný výstřelek, ale dlouhodobý vzorec. V době, kdy se manželství rozpadalo a Maja se začínala připravovat na odchod, tak Larry podle obžaloby hledal způsob, jak si ji udržet. A podle soudních dokumentů byl ochotný za tyto služby platit lidem, kteří nabízeli rituály a kouzla jako placenou službu. Na Silvestra 31. prosince, kdy měla být rodina v pouštní oblasti Glamis, se v dokumentech objevuje další znepokojivá žádost. Larry měl chtít, aby Maja utrpěla něco jako nehodu nebo zranění, například zlomenou kost, aby ho potřebovala. Tohle je hodně důležité, protože v těchto zprávách se podle obžaloby neobjevuje jenom strach z rozvodu. Objevuje se tam představa, že Majino utrpení by pro něj mohlo být řešením. Že pokud bude nemocná nebo zraněná nebo nějak jinak závislá na jeho pomoci, tak od něj přeci nemůže odejít. A právě tohle dělá z celé části případu něco víc než jen bizarní okultní detail. Kdyby totiž šlo jenom o to, že člověk v zoufalství zaplatí za kouzlo na návrat lásky, bylo by to podivné, možná trochu trapné, ale samo o sobě by to nebylo nějak nebezpečné a nepoukazovalo by to na to, že ten člověk se vnitru mění a mění svůj postoj vůči tomu druhému. Jenomže tady podle dokumentů nejde jenom o návrat lásky. Šlo o kontrolu, o snahu změnit Majinu vůli, o snahu zabránit jí v odchodu a postupně i o požadavky, aby trpěla, onemocnila nebo byla nějak jinak fyzicky omezená. Vyšetřovatelé si také všimli na časování. Tyto zprávy totiž přicházely ve stejném období, kdy Maja podle dokumentů stále jasněji směřovala k rozvodu.
V lednu už měla právě komunikovat s tím právníkem, to víme, a plánovala konkrétní kroky. A právě 7. ledna, tedy v den, kdy volala do advokátní kanceláře a domlouvala si schůzku s rozvodovým právníkem, tak měl Larry podle soudních dokumentů dál posílat velmi naléhavé zprávy lidem nabízejícím tyto rituály. V jedné z nich měl napsat, že si myslí, že ho Maya chce dohnat k tomu, aby vybuchl a že uvnitř se naprosto třese. Pro obžalobu byl důležitý i posun, a to v noci ze 7. na 8. ledna. Po téhle noci se začíná soustředit na nějakého muže, o kterém se Larry domníval, že ho s ním Maya podváděla nebo že s ním měla nějaký vztah. Sama o sobě to není důkaz vraždy, ale v obžalobě to zapadá do časové osy. Před Majiným zmizením tak tam byla zoufalá snaha zabránit v jejím odchodu a po jejím zmizení tak náhlá změna pozornosti na někoho úplně jiného. Tyto e-maily tak podle obžaloby nebyly důkazem nadpřirozena samozřejmě, ale možným důkazem Larryho stavu mysli, jeho posedlosti a taky snahy zabránit Maje v odchodu. Jenomže jeho digitální stopa podle soudních dokumentů neobsahovala jenom tyto maily lidem nabízejícím rituály. Vyšetřovatelé taky uváděli internetová vyhledávání, která souvisely s jedovatými rostlinami a sedativy. V dokumentu se objevují dotazy na rostlinu, po které se člověk prý nikdy neprobudí, na bolehlav vodní a také na látky jako rohypnol, flunitrazepam nebo difenhydramin. Samo o sobě to samozřejmě neříká, že byly tyto látky použity. Šlo ale o další znepokojivou součást digitální stopy. Současně se vyšetřování dotklo i zbraní. Při domovní prohlídce 23. ledna 2021 tak byla podle soudních dokumentů v domě nalezena zbraň typu AR-15 v konfiguraci, která nebyla v Kalifornii legální. Policie zároveň řešila další zbraně registrované na Larryho, které v tu chvíli nebyly k dispozici. Larry měl tvrdit, že je předal známému a vyšetřovatelé později zjistili, že část zbraní měla být uložena u jeho strýce. V květnu 2021 pak policie požádala o příkaz k odebrání zbraní, tedy Gun Violence Restraining Order. Ten ukazuje, že vyšetřovatelé neřešili jenom jednu nelegální zbraň, ale širší otázku toho, kolik zbraní a kolik munice vůbec měl Larry k dispozici a zde je skutečně odevzdal. A pro vyšetřovatele zbrojní rovina dotvářela obraz rizika, které v něm policie viděla. Nešlo o důkaz vraždy sám o sobě. Byl to ale další dílek v širším kontextu případu. Čím víc důkazů vyšetřovatelé sbírali, tím více případ podle nich vzdaloval od scénáře dobrovolného odchodu. Po sestavení těchto nepřímých důkazů a celé mozaiky případu, tak po 9 měsících vyšetřování policie a prokuratura dospěly k závěru, že mají dostatek důvodů k zatčení. Dne 19. října 2021 byl Larry Ibarreta Milliete zatčen. Obvinění se týkalo vraždy Maji Milliete a také nedovoleného držení útočné zbraně. Majino tělo v tu chvíli stále nebylo nalezeno a nenašlo se doteď. No, po Larryho zatčení v říjnu 2021 tak se případ hned neposunul k hlavnímu líčení. Následovaly roky právních odkladů, návrhů, slyšení a taky sporů. Řešila se i Larryho způsobilost stanout před soudem. Proces se opakovaně posouval a rodina Maji tak čekala na soud mnohem déle, než si kdokoliv zpočátku vůbec dokázal představit. Mezitím se vedla i samostatná bitva o péči o 3 děti, Maji a Larryho. Po Larryho zatčení totiž zůstaly děti podle dostupných zpráv nejprve u jeho rodičů. Majina sestra Mary Chris ale dlouhodobě usilovala o to, aby děti měly kontakt i s Majinou stranou rodiny. V roce 2024 taký soud nakonec svěřil péči o všechny 3 děti. Tahle část případů je lidsky extrémně těžká, protože děti přišly vlastně o matku a jejich otec čelí obžalobě z její vraždy a jejich život se stal součástí několikaletého právního boje. Až letos v květnu 2026 se případ konečně dostal k hlavnímu líčení. Výběr poroty začal toto pondělí 11. května 2026 a podle NBC7 byla porota vybrána 12. května. Podle dostupných informací tak bylo vybráno 12 porotců a 6 náhradníků a úvodní řeči mají začít již v pondělí 18. května v 9:00. Soud má probíhat v Chula Vista a očekává se, že může trvat přibližně nějaké 3 měsíce. Larry Milliete je momentálně obžalovaný z vraždy své manželky Maji Milliete a z nedovoleného držení útočné zbraně.
Vinu odmítá a až do případného rozsudku tak platí presumpce neviny. Tento případ zatím nemá konec, ne ten skutečný, ne ten, který by Majině rodině přinesl odpověď na nejdůležitější otázku. Kde Maja je? Její děti vyrůstají bez její přítomnosti, její rodina už roky žije mezi nadějí, bolestí a taky soudní realitou. Tohle není příběh s jasnou poslední stránkou. Je to případ, který v době vzniku této epizody teprve začíná soudním procesem. Obžaloba bude proti skládat mozaiku nepřímých důkazů. Obhajoba bude poukazovat na mezery, pochybnosti a taky chybějící tělo. Uvidíme, zda Larry sebere odvahu a řekne, co se s Majou stalo, protože ať ctíme presumpci neviny, jak chceme. Jediný člověk, který nám z toho vychází, že ví, co se Maje stalo, je právě Larry. Případ pro vás budu dál sledovat a jakmile skončí obhajoba, tak vám shrnu, co nového jsme se tam dozvěděli, protože věřím, že tam zazní mnoho informací, které nejsem v tuto chvíli schopná dohledat online. Děkuju moc, že jste poslouchali až sem. Já jsem Renáta a tohle byly Rozprávky by Renáta. Pokud se ti epizoda líbila, můžeš mě podpořit lajkem, komentářem, odběrem či zviditelněním. Díky moc a vidíme se u další rozpravy. Do té doby se mějte fajn. Čau.